Jste vyvolení. Chyťte život za pačesy a změňte ho hned teď. Vy máte v sobě nezlomného ducha. V každém neštěstí je zárodek vyššího dobra. Na snech záleží. Takže co chceš? Co vážně chceš? Co je normální život? 74, 77 let? To se rovná 30 tisícům dní na zemi. Čas neutíká, ale váš život ano. To nejtěžší, co musíte ovládnout, je víra. Když to dokážete, máte pocit, že měníte realitu. Sny jsou hnací silou ducha. Představivost vám pomůže skutečně promyslet a rozhodnout se, co chcete se svým životem udělat. V mé kariéře asi nikdy nebyla ani jedna jediná chvíle, kdybych sama sebe neviděla jako ve filmu. Kde budu za rok, za dva, za tři a vše jsem viděla, jako by to bylo skutečné. Někteří lidé v zákon přitažlivosti nevěří. Já jsem ho prokázal. Vzal jsem to vědecky. Když se narodíme, tak riskujeme, ale když vyrosteme, naučíme se sázet na jistotu. Spalující touha je jako vnitřní oheň, vnitřní plamen, který nelze uhasit. A je jedno, čím jste si prošli, jestli peklem nebo povodní. Stejně na tuhle spalující touhu vsadíte celý svůj život. Největší sen, který jste kdy v životě měli, stále žije. A jediné, co musíte udělat, je zastavit se přesně tam, kde teď jste a říci si, ano, já to udělám. Každý z nás má uvnitř sebe touhu dokázat něco opravdu velkého. Žádné tajemství úspěchu není. A jestli ano, tak to, že žádné není. Život by měl být bohatým zážitkem. Prokažte si laskavost a začněte doopravdy myslet.